Ahoj, vítám vás u Holvyho čou. Dnešní video bude trochu jiné, ale trochu vádné téma. Týká se mě a mojí kamarádky Jany. Určitá skupina lidí mě píše a hejtuje. Holvy, jak ty bude kamarády Janou? Ty normální Holvy, unejte jako dív? Já nejdem jako dív. Já té budu kamarády, kým já chci. Nikdo nemá právo do toho kecat. Je to moje soukromá věc, jaký mám kamarády. Já vám taky do toho nekecám, kým se bavíte vy, ne? Vy si myslíte, že Jana je nějaká divná. To tady není. Vy soudíte člověka podle videa, ne podle osobnosti. Nud nám asi měsíc. Na tu dobu jsem jí poznal hodně. Takovýho hodného člověka jsem dlouho nepotkal. To byste jí museli znát osobně, jako já. Janiska je moc fajn. Já jí moc krát děkuju za to krásné přátelství. Úplně distantní je mi s ní dobře. To úplně nejde popka. Jana Petelková je prostě fajn denská. Je veselá, typná a prostě je fajn. Takovou Jankou nejde na světě. Prostě Jana je skvělá. Janitko má tady palet a like. Milá Janitko, tady to je jenom pro tebe. Milá Jani, jestli chci moc poděkovat za té ptátelství. Dám mě ty prostě úžasná. O tobě by ten dokázal napsat tisíce slov. Ani nemůžu mluvit. Prostě poznal ten člověka, který má velký náhled nad světem. Prostě na nic nehraje, je prostě tupel. Já mi nevím, co by o tobě řekl. Prostě jsi skvělá, úžasná a hodná bytost na celém světě. Takového člověka jsem dlouho nepoznal. Možná ti děkuji. Tebe, být tebou je prostě úžasný. Být vedle tebe, dělat tebou videjka, to je prostě geniální. Úplně takovýho člověka jsem dlouho neviděl. Úplně, to by o tobě řekl. O tobě by řekl tisíce slov. Třeba nějakou básně musím vymyslet o tobě. Úplně, když ty o tobě myslí, dej ty zlá, to třeba není pravda. Úplně, tvoje chování ke mně, úplně tvoje chování, já bych řekl, prostě nejde poptat, mám ten moc rád. Já ti za všechno děkuji, buď stále stejná, jaká jsi, mám ten moc rád, Jani. Když nejsem s tebou, tam je bez tebe moc smutno, jsem s tebou, tak mi je hezky tady určitě. Znát Janu Petelkovou, prostě nejde poptat. Milí přátelé, jestli chcete vidět lídání kliky na bulovce, tak prosím dejte Janice odběr. U jí chybí jen pár odběrů a bude mít tisíc odběratelů. Prosím dejte jí odběr a bude velký video lídání na bulovce.